No, zastavil se mi dech, málem jsem u toho telefonu vomdlela, ale pak jsem to teda rozdejchala a musím se teda přiznat, že jsem si nechávala chvilku na rozmyšlenou, protože jsem se strašně, já se před kamerama úplně, byla jsem jednou v televizi, strašně se toho bojím, že budu koktat, že nebudu vědět, co říkat, takže to bylo hrozný. Pak teda na tlaky okolí, který říkali, dáš to, tak jsem řekla, dobře, tak já to zkusím, ale bojím se. Jak se jim žije? Já myslím, že úplně normálně, jako všem lidem, šlechtici, i když mají zámky nebo nemají zámky, tak musí pracovat, protože ten, kdo má zámek, se o ten zámek musí starat, takže já myslím, že je to úplně stejný. A dostala jsem se k tomu tak, že po vystudování ekonomické školy jsem šla do firmy, která vedla účetnictví a daně jiným firmám. A tak nějak šel čas a pořád jsem dělala ty daně a účetnictví a říkala jsem si, no tak co bych ještě mohla jinýho, tak jsem si říkala, no tak já si udělám toho daňového poradce, třeba už ty zkušenosti na to mám. No a přihlásila jsem se do komory daňových poradců, dělala jsem zkoušky, dobře, a tím pádem jsem daňový poradce. Přespravování majetku, no to je záludná otázka tohleto. No, tak věřím, že nějak početně, že si to třeba umím spočítat a že se neženu do něčeho, co by třeba mohlo být prodělečný a tak. Ne. A to je právě to hrozný. Strašně? Jo, hroznej. Mně nic jiného nezbývá, mám dvě možnosti, plakat nebo se smát. Děkuju moc. Není začal.